Ahoj, já jsem rov, vítám vás u dalšího videa. V dnešním videu se podíváme na novej e, francouzský prémiový tank, který jak bohužel klasicky v bedničkách, protože jak jinak, že jo. Na mém e-shopu touchgear.cz můžete až do štědrého dne využít speciální akci na návleky nebo popsokety touchgear. Zaplatíte jedny a druhá dostanete od Ježíška zdarma. Návleky je skvěle využijete pro spocené prsty při hraní a popsocket je zase naopak pro větší kontrolu vašeho zařízení. Rovněž se dá použít jako stojánek na telefon. Touchgear.cz, první český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. AMX CDA uh, 105, nový francouzský osmičkový uh, prémiový stíhač tanků, který, jak jsem uh, naznačil, se nachází v bedničkách. Nachází se v bedničkách, který si nedají koupit, je to tentokrát udělaný v obráceně, vy si kupujete klíče a bedničky dostáváte random za, uh, za hraní. Uh, nějak nikomu se zatím, nikomu na mém streamu nepodařilo vymyslet jako pattern, podle kterého ty bedny padají, podle mě to je totálně na random. A prostě vám musí padat bedny, čeho jsem si všiml, co si fakt myslím, když si koupíte klíče, ty bedny padají míň, ale je to možná náhoda, moje domněnka, nebo nebo něco takového. Uh, já bych tady hrozně rád tu bedničku ukázal v garáži, ale já ji nemám, takže scrollnu tady dolů uh, do beden a rozkliknu si ji a tady si ji rozkliknu a tady si ji rozkliknu a a a. a Tady si to dá nějak rozkliknout ještě, protože já bych se rád podíval na to AMXO, bohužel, bohužel se na, na něj nejde podívat jako nějak pěkný vizuál. E, nevadí, to znamená, klasicky tady tohleto padají vám certifikáty, potřebujete jich naskládat e, 100, abyste ten tank dali dokupy. Já na tomhle už jsem ty bedny neskoušel, takže je tu nemám, padá klasicky od 10 do 30 certifikátů a je pak hodně, hodně malá pravděpodobnost pár procent, že vám padnou. Takže získat ten tank je velmi jako náročný, já sám jsem jako to pak vzdal po nějaký době, takže nemám cd ani na jednom ze svých všech účtů, Naštěstí tady máme pana Firstovského, který musí samozřejmě poděkovat za poskytnutí bitevního materiálu do tohoto videa a bitvy, které uvidíte v tomto videu, jsou, jsou Firstovi Uh, nějaký lepší bitvy s cédáčkem, který vyhrabal ze svého archivu pro účely tady toho videjka, kde si potom nějak názorně ukážeme, uh, jak se ten tank chová v praxi. Uh, nejdřív ale si řekneme něco malinko teorie, uh, koukneme na ty staty tady, uh, tak nějak jako normálně vybavený, když se to teda vybavím, vybavený to nemám. Uh, 2600 dpm, -ko, máte uh, 350. Uh, AP alfu, jestli se nepletu, 290, uh, ok, 300 heat alfu, 440 hečka, máte pěkný, silný hečka, to se mi moc líbí, 53 pene, dá se to používat, takového uh, takovýho špice prostě strašně zliskáte, je to fajn, to se mi líbí. Uh, vaše pohyblivost je velmi dobrá, já to tady opět budu muset najít, ale máte maximálku 50 dopředu, 20 souváte, což je fakt jako moc hezký. Uh, to je celkově docela dobrý gun handling, pak slušný kamo vidíte, že čtvrtý uh, za pohybu a při, sto, při, stojení, při prostě bez pohybu i za pohybu, čtvrtý, čtvrtý nejlepší kamo bonus osmičkových TDček. A co je na tom tanku ještě taky určitě jako zajímavá věc, která nelze podotknout, tak je, uh, pardon, to jsem si tady je to, uh, tak je jeho armor, který, který není rozhodně zanedbatelný. Máte 90 mm tady nahoře, Uh, vana je samozřejmě slabá, ale vidíte, že to je pod jako fakt velkým úhlem. Uh, plus k tomu máte nepletu se 8 stupňů deprese. To znamená, že vy, když si najdete nějaký hull down, tak jako samozřejmě máte kopuly, máte jako tady je docela velký weak spot. Ale když budete se nějak vyglovat, nějak mrca si popojíždět, zajíždět uh, a nepřátelé vás budou střílet někam do těchto míst, tak máte fakt hodně slušnou šanci, že obouncujete. A uh, tady týhle tý hodně haldom pozice se stává v expo tady, ale ta sranda kolem toho děla, která naopak, když stojíte proti tomu tanku, víceméně kolmo, tak dokáže hodně bouncovat, protože tam je velký úhel. A tady ten vršek, je tam sice velký úhel, ale malý armor, to znamená, že pokud vidíte ten tank čelí, máte třeba trochu vyšší tank modelově, mě napadá Lidl Mission, tak mu to prostě plesknete z vrchu sem a to CDáčko s tím v podstatě nic neudělá. Uh, nějaký armor máte i tady na boku, uh, takhle ze předu, tady ty místa jsou v podstatě autobounce, uh, naopak když to CD bude stát bokem, tak tohle jsou v podstatě, uh, nebo nějak bude zajíždě, výjíždě, zajíždě zpoza rohu, a tak tohle to je v podstatě jakoby rovná plocha, takže tam to můžete určitě párat a silnější hečka, uh, boky, zadek, CD, CD proběje samo sebe do boku hečkama, takže, takže tak. Ten tak má PBR model, vypadá ve hře opravdu moc hezky, jako nutno fakt podotknout, vypadá hodně cool, a uh, já asi nebudu dál zdržovat a koukneme se teda na dvě bitvy, které nám tady Fierceovsky poskytl. Uh, obě jsou na Normandy, což je takový zajímavý easter egg, není to jako nic schválně, uh, nic ale prostě dvě bitvy, které docela pěkně demonstrovaly tady ten tank, se prostě odehrály na normě. Takže proč ne, budeme tady hold mít uh, zase nějaký Norma video. No, a dle mě je docela dobrá mapa, já mám Normandy upřímně jako docela rád v podstatě se vším. Uh, a to CDáčko se tady na té Normandy hraje fakt dobře. Uh, já to trošičku posunu. Jinak tady má First opravdu luxusní, uh, tady to bývalý rankedový kamo. Uh, to CDáčko s tím vypadá fakt jako úplně luxusně. Ten PBR model, jakože ten tank se mi hodně líbí. Vizuálně je fakt pěkný a tady to kamo je jako 10 z 10. Um, tak jo, ke gameplay. Je to osmičkový matchmaking, uh, pět osmiček na každé straně, docela zajímavá zajímavý setup. Uh, mají KV5, mají Tigra 2, docela dost opanceřovaný tanky. Uh, tvo, tady Tiger hnedka takhle. Uh, first, jako first, jako Firsta, že hello there. Uh, takže First tady hnedka schytal ránu. HP se nezmínil, 1290 HP, uh, 1219. Není rozhodně nějak zázračně moc. Uh, ale zas jsou tu osmičkový TDčka, který mají míň. Myslím si, že OPVZ to má stejně. Myslím si, že jo, teďka nechci kecat, případně mi opravte v komentářích. Ale opět se vrátím nějak k tomu gameplay. A na Firsta se tady jako... Na Firsta tady vybaflo nějak až moc tanků. U Defender KV5 tak, kde měl First teď teďka docela velký štěstí, že uh, ho tady jako misujou všichni. A First bere nohy na ramena a tady je pěkně vidět ta max, nebo celkově nejenom ta maximálka, ale ta pohyblivost jako taková. Uh, vy pod tím máte 50, fakt lítáte docela v pohodě. Máte i docela Decentní uh, odpor terénu, to znamená, je to, je to prostě jako velmi dobře pohyblivý tank. Uh, 8 sekund reload, uh, což na tu 350 alfu je velmi slušný. Uh, máte horší DPM než OPVZ, to tady ten tank se trošičku uh, srovnává s OPVZ, nebo, srovná, uh, nebo srovnává. Soudím podle toho, že se něm prostě lidi na streamu ptají, Xero je lepší CD, anebo OPVZ to? Xero není CD, nový OPVZ to. A na jednu stranu asi jo, ten tank se hraje trošku jinak, armor toho tanku rozhodně není tak dobrý to dělo toho OPVZ se na jako styl hraní toho tanku taky hodí víc, ona ta vyšší alfa se přece u no TDčka hodí. Na druhou stranu podobně jako OPVZ to se tady ten tank dá hrát v podstatě dvěma způsobama. Buď můžete být fakt jako echt TDčko, máte dobrý kamo, můžete sedět, pokud máte nějakou, já nevím, kastily, nějakou slepou kolej, prostě postavíte se do rohu nebo do keře a chillujete, klikáte na tlačítko. Na druhou stranu, pokud jste třeba hejtýr, tak můžete hrát jako asaltní, to znamená utučný TDčka. Můžete, lidně, pokud máte nějaký badýska, nějaký čitaře, nějaký metko, tak můžete najet vedvou na nějakou hevinu nebo do nějakých jiných medek. A takhle, se, takhle podobně se dá OPVZ to hrát. A kdybyste náhodou chtěli uh, vidět nějaký jako gameplay s opvz, tak určitě najdete na tomto kanálu content s opvz, 100% tady nějaký je. A uh, tam si můžete jako nějaký ten gameplay uh, třeba jako nakoukat. V uh, ten tank se hraje. Podle mě fakt docela podobně. No mezi tím, co jsem tady jako vykládal o gameplay a playstylu tady toho tanku, tak Firstovi se tady podařilo na farmit už 4000, to znamená, tady jste měli docela jako pěknou ukázku toho, jak ten tank se činí po damageový stránce. DPM -ko slušný, First na farmit skoro 4500, 300, 321, bohužel to nestačilo na Mko. ačkoliv tam bylo, no, ono ani ne 1300 base jako není za stolik, ale bitva pěkná, pěkná, pěkný zárobek, uh, high caliber, co se týče efektivity střelby, tak uh, jenom tři rány jak ulítly, uh, nějaký assist, je to nový premiák, takže nás asi zajímají kredity, vydělává docela pěkně, koukám, že nebyl za play fialový booster na kredity, tak a tohle je jenom, tohle je jenom za první třídu, ne, za toho, za první třídu a za toho válečníka, teda high caliber, ne, no prostě, toliko ke kreditu. A docela jakože Slušný money maker, neříkám nic. Plus ten tank tím, že je pohyblivý, tak, uh, co mi říkali lidi, že ho mají, tak je jako dost zábavný, prostě jako pak v A uh, Já jsem bohužel zapl tu stejnou Normandii, jako jsem zapl předtím. Uh, takže si zapneme tu správnou Normandii, jestli se nám ta hra teda jako někdy načte. A uh, ta druhá Normandie je delší, ta bitva má necelých 6 minut, nepletuli se. A jde to, správně je Normandie. A tady to je velmi zajímavý matchmaking. Cdáčko jako high tier uh, proti čtyřem sedmičkám na každý straně. Uh, a enemy, v enemy týmu teda uh, dušo z bumce s TPčkem, což je velmi nepříjemný tank. Uh, pokud si TP -čko zapne tank, s má trošičku štěstí na roli, tak vám dá dva high roly a vy jste pak na ránu od úplně všeho. A na druhou stranu jsou tady ty sedmičky. A proti sedmičkám jako, ten tank funguje fakt velmi slušně. Tady First, Určitě čistil display nebo nasazoval touch gear nebo něco takového. Ještě tady byl chviličku AF. A Každopádně rozjel se, a opět zkouší agresivní pozici na MIDU. Máme 8 stupňů deprese, máme slušně skosený upper armor, to znamená, proč to neskusit agresivně, že jo, First zkusil jako z druhé strany. A Ona to není vůbec špatná pozička, protože tím, že máte 8 stupňů deprese, tak tady sklopíte krásně. A tím, že jste nízký, co, co, což samozřejmě pomáhá, čím nižší jste, tím efektivnější je vaše sklopení děla, tak uh, First tady krásně sklopí. Probíjete nějaký blinding na to Emila, bohužel neúspěšně. A tady tohle jsou rány, které asi jsem úplně neskoušel, a což First taky pochopil a uh, zkouší, zkou, zkouší tady pušnou nějak dopředu. Emil se tady zjevil zpoza toho bunkru uh, docela pěkná rána na trek tady bych se být firstem zapínal, možná adrenalin ale já, je, takhle zrovna já nejsem člověk, který by měl radit ohledně adrenalinu uh, já jsem člověk, který jehož největší snad speciality je zapínat adrenalin a pak ho nevyužít, takže do tohle firstově já nebudu vůbec kecat um, stejně tak jako uh, first tady nekesal tý uh, 2020ce, když v duchu, jako řekl, že si pro ně dojede. Tady smolná rána do té konstrukty, ale opět 8 stupňů deprese a first v podě sklopí tady přes tady ty docela vysoký uh, elevace v tom terénu a teďka přesně jak jsem uh, mluvil v tom prvním replay jak tady docela jako pídná rána co si budem, uh, ten tank se dá hrát jako asautní TDčko enemy TPčko, teda absolutně jako tunnel vision na toho Emila Uh, ale teďka přesně, uh, no, takhle. Když First strašoval tu TP, tak jsem mluvil o, o tom asociaci TD, že přesně takhle se dá teoreticky najet na nějakou heavinu, která má mít HP, če, když ji máte třeba na tři rány, vystřela máte pro počíten, že vám dá max jednu, dá se něco, ta, něco takového udělat. Teďka, uh, díky tomu, že se ta bitva vyvíjí tak, jak se vyvíjí, tak First se musí adaptovat a přepnout do gameplaye pasivního kempícího, nebo ne úplně, nebo nemusí úplně kempit, ale do prostě pasivního uh, defenzivního stylu hraní, čemuž taky úplně perfektně jako napomáhají vlastnosti tady to tanku. Jak jsem říkal, vysoký kamobonus bonus, čtvrtý nejlepší kamo bonus v podstatě z osmičkových TDček a slušná pohyblivost, uh, to jak lítá first po té po mapě je úplně nádherný. Tady bohužel, Uh, nebo bohužel, ten Borsik měl vložku, ale naštěstí z nějakého důvodu nevystřelil po Firstovi. Bylo docela štěstí, uh, takže First má tady docela tunnel vision a jako nutno podotknout, že ta EV201, která jako ho tamhle střílí s tím adrenalinem, tak Firstovi teďka sebrala v podstatě víc, než uh, by mu seberal ten Borsig, kdyby dostal ránu od toho Borsiga. A tady to fávo se zapamatujme, protože tady to fávo Tyrstov ještě docela z nepříjemný hru. Každopádně bitva byla velmi nepříjemná, bylo to 2v4, teďka to je 2v3. Pirst tady teďka čili v podstatě full HP konceptovi. koncept naštěstí pro se ukazuje bok, takže velmi jednoduchý cíl. First správně teďka bude fokusovat low HP target, bohužel tepečko zajelo. A heat, který, který, nemá úplně nejlepší pene, já si teďka nejsem jistý, kolik mají ty heaty pene to jsem si, to jsem si zapomněl nastudovat, tady tenhle ten údaj. Nějakých 300, 300 něco, 310 plácnu. ten hit prostě nestačil. takže tadyhle, jak to bylo? to účko zabilo koncepta, Firz zabil koncepta. A teďka Firz zabil TP, tak. A ta bitva zůstává v situaci jedna na jednoho teda. Uh, tady si First, tady, tady ty rány v těch bunkerech na té Normandii se dají občas velmi zajímavě využít. Takže uh, Firsta to tady napadne, zkusí tady poslat Je Že mimochodem, jako moc pěkný pokus, ale ta rána přišla o maliličko deal. Uh, to Fava tady teďka stragule na to, že má jenom 6 stupňů deprese, to znamená, nes nesklopí. Tady krásná rána Hítem uh, do kopulky, ale. First je o to fáva na dvě rány, tady je potřeba se dát velký pozor. A to fávo fakt nabíjí, já nevím, 3,1, fakt, fakt jako strašně rychle. Uh, no a fávo pušuje. což pro Firsta teďka není úplně, není úplně dobrá, dobrá zpráva, protože uh, no takhle, on má to fávo, pokud probije obě cérkem na dvě rány, pokud by střílel obě jítama, tak to je takový, jakože nemusel by rolnout těch 15 nahoru. A Každopádně je to v podstatě, kdo z first teďka, first, first teďka musí, aby vyhrál, musí být ten, který dá tu první ránu. Bohužel, a fávo bylo to, který dalo první ránu. A First mysluje, a bohužel fávo dává i druhou. Takže First bohužel prohrává tady tu bitvu, kdyby vyhrál, tak i když ne damageový stránce, ale průběhově a výsledkově na by to byla moc pěkná hra což i takhle to byla pěkná hra, jako fakt, myslím si, že jako docela pěkná ukázka demonstrace a uh, gameplay a celkově toho tanku. A uh, bohužel teda s, proherní, s proherním koncem. A pokud se nám teda někdy načtou výsledky bitvy, což nevím, jestli se někdy stane, ta hra poslední načítá všechno dlouho. Li, uh, replay replaye do bitvy, Výsled, pardon, výsledky, ne, nevím nějak úplně co s tím je. No, uh, pokud se smíříme s tím, že teoreticky nebudeme mít výsledky bitvy, uh, tak tohle to by bylo teda uh, Amix CD a 105. Já si myslím, že ten tank jakože je velmi slušný a až bude normálně v shopu za regulární oferku goldů, třeba 10 lomeno 12,5 tisíce goldů, nemám s tím tankem problém, určitě si ho pak koupím na main k sobě. Ale do té doby, do té doby, prostě v bedničkách ta drop tam je fakt malá, o to menší, že to nejsou ani bedničky přímo na ten tank. A máte bedničku, z který padají jako certifikáty na čtyři tanky, jakoby o to menší šance tam je. A získat ten tank je jako docela dost jako drahý a nemyslím si, že, že se to vyplatí. Každopádně, kdybyste měl někdo štěstí nebo byl někdo velký platič jako First, tak uh, si s tím tak určitě užijete. Takže tak, tohle to by bylo CDAčko, já doufám, že se vám tady to videjko líbilo, že po dokukání tady do videjka jste se odnesli trošičku nějaký knowledge o tady tom novém francouzském stíhači. A dole do komentářů mi můžete nechat nějaký váš feedback na ten tank, co se o něm myslíte, jestli jste platili, neplatili, máte, nemáte, případně něco takového to je všechno. Moc krát děkuju. Dopředu děkuji, pokud dáte palec hore. Pokud jste nový, určitě odebírejte, ať vám neuniknou další videa, streamy a tak se podívejte do popisu videa, kde nalezete taky všechny potřebné odkazy. Moje socials, odkaz na Touchgear, kde až do 4 neprobíhá akce 1 plus 1 zdarma. Takže na to se určitě podívejte. A tak. Vidíme se u nějakého dalšího videa. Zatím se mějte moc pěkně a ahoj. Na mém e-shopu touchgear.cz můžete až do štědrého dne využít speciální akci na návleky nebo popsockety Touchgear. Zaplatíte jedny a druhé dostanete od Ježíška zdarma. Návleky skvěle využijete pro spocené prsty při hraní a popsockety zase naopak pro větší kontrolu vašeho zařízení. Rovněž se dá použít jako stojánek na telefon. Touchgear.cz první český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče.